Vítáme se dnešního videa a dneska to bude zase takový rychlý vaření se mnou v kuchyni. A dneska teda uvařím dobrou dyněvou polívku, takovou krémovou. Je strašně dobrá a dokázala bych ji jíst asi pořád, protože fakt mi hrozně chutná. Je taková jemná a very, very good. No a co budeme teda potřebovat? Takže na dyněvou polívku samozřejmě budeme potřebovat dýni Hokkaido, nebo jakoukoliv jinou dýni, ale máme tuhle na zahradě a je strašně dobrá, strašně mi chutná. Takže dýni Hokkaido, tak dvě brambory, nebo kolik chcete, to je jen tak jako na zahuštění trošku, sůl, olej, máslo, mlíko, hladkou mouku, vodu a trošku petrželky. Všech sil, několika týdnů prstů a ruk. Jsem konečně dýni naporcovala, upadly mi ruce. Kurňa, to je tak tvrdá věc, na to bych potřebovala mačetu, abych to pak jako nějak solidně naporcovala, protože to je tak strašně tvrdý, já jsem to nikdy nevařila, poprvé co tohle jako vařím, tak mě dost překvapilo, jak je to strašně tvrdý. Nevím, jestli to tak prostě patří. Ručička červená, mrtvá. No, takže jsem to prostě tak nakrájela, tady to jsou jako všechny moje zbytky. Má to hodně odpadu, je to tvrdý jako prase, takže můžeme jít konečně vařit. Takže můžu začít a mám teda v hrnci máslo. Trošku zatopím a já nevím, proč jsem tam říkala, že potřebujeme olej, když olej vůbec jako nepotřebujeme. Takže olej ne, jenom máslo. To si teda trošku jako roztopím. To mi rozteče hezky. Tak když mám máslo teda rozteklý, začínám už trošku jako půblat nebo prostě tak jako pěnit, tak to teda zapráším moukou, udělám teda takhle máslovou líšku. Přidám tam teda ty brambory a já se bojím, že mi to bude zase jako stříkat, já nevím prostě, jak to tam jako jiné vyklopit. Třeba prostě tak, ne? Jo, trošku to cáká, no. Nevím, jak jinak to tam mám jako dát, no. Tak, když to mám takhle v tom hrnci všechno, tak tam přidám sůl, tady to je jako hrozně moc solí, takže si to pokusím teda jako trochu nepřehnat jako. To se mnoho. Já nechci, aby mi tam toho moc hrclo. A do soli se to dá vždycky, nechci to přesolit. Což já jako umím, jako dost dobře věci přesolit. Vaříme teda cca 20 minut do měka, já nevím, jak dlouho ta dýně změkne, ale brambory jsou většinou tak za 20 minut, tak nevím, jak ta dýně, tak uvidím. Až to bude prostě měkký, tak to jako vypnu. Tak, když to máme rozvaření, je to taková, už jako je to z toho taková, nebo ne úplně kaše, ale prostě je, že to je v tom vyvaření a ta dýně se krásně rozpadá, tak si teda vezmu mixér a celý to rozmixuju. Rozhodně dosolím.
teďka teda přidám trošku té petrželky, nevím jak moc, jenom trošičku, tak na chuť. Ještě to trošku zase promixujeme. No a máme hotovo, můžeme podat. Tak mám polívku konečně uvařenou, hotovou. A to jsem se z toho zapotila. No, ale jsem ráda, že se mi aspoň povedla, když už mi to stalo takový úsilí neporcovat tu blbou dýni. Je fakt dobrá, akorát teda fakt hodně hutná. Takhle teda vypadá. Nakrmíte s tím asi tak jako celý panelák. Je hodně hutná, a takže je hodně zasytí, ale je fakt strašně dobrá, jemná. Fakt výborná. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo, že jste se zase inspirovali třeba nějakým receptem a že se vám to povede jako mě a bude chutnat. Tak jo, mějte se krásně a zase příště. Ahoj!